Potápěčským bálem se v sobotu 19. března s naším městem rozloučil už 38. ročník festivalu PAF Tachov. Tentokrát z výlepových ploch na Tachováky nekývala vnadná čochtanka a tak se tachovská veřejnost do areálu mže tolik nehrnula. Páteční dopolední promítání si ale nenechali ujít tachovské školy. Školy chodí, máme z toho radost, protože i ty děcka to baví. Letošní promítání bylo obohacené o přednášku policejního potápeče, který je člen speciální potápecké policejní jednotky, což samozřejmě je takové zajímavé téma a děti to kvitovali. Něco málo vyprávění, trošku strašidelného, trošku veselého. Pořadatelé naším prostřednictvím školám děkují. Ponechme teď ale stranou účast veřejnosti a podívejme se, jak je to s účastí autorů. Účast je velmi dobrá, účast je rekordní v letošním ročníku, v podstatě dosáhli jsme čísla přes 700 fotografií, což je úžasný od autorů z 18 zemí. Snad jen čeští filmaři letos trochu zaspali. U filmu je, bych řekl, taková standardní účast, projekce je dostatek, celý pátek, celou sobotu se promítá, ale bohužel nám chybí čeští autoři, netušíme, jaký je důvod, jestli netvoří, nebo jestli nemají možnost, nebo se jim nezadařilo, samozřejmě to nevíme, tu příčinu, ale je to slabé a máme v podstatě jenom zahraniční tvorbu, když se to vyme kolem a kolem. Kvalita promítaných snímků tím ale nijak neutrpěla. Úroveň filmu se neskutečně zvedla. Musím říct, že když jsem začínal s porodcováním na PAFu, tak jsem z toho byl sem tam i celkem nešťastný. Některé ty věci byly urputné a dneska vlastně v podstatě tyhle ty snímky, takový to, hele, byl jsem na dovolený, ryba zprava, ryba zleva, tak to už tady dneska není. Dneska v podstatě se dá říct, že všechny ty filmy mají profesionální velmi vysokou úroveň. A Miroslav Hrdý ví, o čem mluví. Sám před léty jako autor na tachovském PAFu začínal. Pamatuju si to, jako by to bylo včera. Dokonce, abych byl přesnější, tak vlastně tachovský festival ze mě udělal to, co teď právě jsem. Hned svým prvním filmem Borneo 96, který natočil společně s Tomášem Andělem, vyhrál cenu Grand Prix a toho, jak říká, nakoplo. Ano, PAF mě dal právě přesně to, že jsem si uvědomil, co vlastně chci dál dělat. To znamená, že se z grafika stal filmař v zásadě. A fotograf. Kvalita jeho práce ho nejnověji dovedla i ke spolupráci se Stevem Lichtágem na jeho 3D filmu Aldabra. Spolupráce se Stevem byla samozřejmě nesmírně profesionální. Byl jsem rád, že jsem se toho projektu mohl zúčastnit, protože samozřejmě 3D natáčení je úplně jiná liga, než to, co známe normálně, nebo co znáte vy s touhletou jednoduchou kamerou. Byla to obrovská zkušenost a nelituju toho. O náročnosti práce na filmu Aldabra vznikl dokumentární snímek, který diváci na tachovském PAFu mohli vidět a byl i součástí slavnostního vyhlášení výsledků soutěže dětské výtvarné tvorby, která rovněž už řadu let patří k festivalu. Pomocnou ruku při její organizaci podalo štábu Muzeum Českého lesa. Muzeum vlastně se aktivně účastní PAFu od roku 1998, respektive si myslím možná 99, když byl kulaté výročí, ale už nespočtu, které to bylo. My jsme spočítali, že 20. byla to první výstava v muzeu související s PAFem a dokumentovala historii festivalu. Od dalšího roku tu pak začaly autorské výstavy, ředitelka muzea začala pracovat ve štábu festivalu a muzeum se stalo organizátorem soutěže dětské výtvarné tvorby. Z původně doprovodné aktivity dětské výtvarné tvorby se stala regulérní soutěžní kategorie a to má celou od vyhlášení přes vyhodnocení na starosti Muzeum Českého lesa. A není to starost malá. V letošním roce přišlo do soutěže celkem 549 prací. Je to pár let, co oslovujeme cíleně školy v Plzeňském a Karlovarském kraji a volněji vlastně v celé republice a vítězové jsou právě i z Plzeňského kraje zase už několik let. Potěšující zprávou pro malé výtvarníky může být, že na podzim letošního roku se bude PAF Tachov prezentovat v Senátu České republiky právě touhle výtvarnou tvorbou. Společenský sál v areálu Mže patřil po dobu festivalu jednak soutěžním fotografiím, jednak dětem a nesmíme pominout prostor vyhrazený Společnosti pro historii potápění. Vloni tu prezentovala techniku potřebnou při fotografování a filmování pod vodou a s čím přijeli letos.
Když někdo chce fotografovat a filmovat pod tou vodou, tak tam musí nějakou dobu pobejt, že jo? Takže používá nějaký potápěcký dýchací přístroj. No a přesně tohle zařízení tu letos bylo k vidění. V letošním roce je 70 roků od doby, kdy Jacques-Yves Cousteau otevřel fabriku La Spirotechnique, kde se to všechno začalo vyrábět a vyrábí až do dneška, samozřejmě v moderních verzích. Že? Poslední osobností, kterou bychom vám v naší reportáži z PAFu chtěli představit a bez které by se festival opravdu neobešel, je tlumočník a překladatel Robert Dvořák. Díky jeho jazykovému vybavení se u nás vždycky cítili dobře hosté ze zahraničí a diváci při sledování cizojazyčných filmů vždycky věděli, o čem to je. Je pravda, že komentáře k filmům se hodně vyvíjely, třeba do konce 90. let mívaly trošičku lehčí nádech, spíše to byly komentáře typu přijeli jsme na potápěckou základnu, vychází slunce, je tady krásný pobyt. V současné době je to často pro překladatele téměř krkolomné. Vyplouvá ještěrohlavcovitá ryba, následovaná ostencovitými a vše v symbioze a tak dále, což je pro překladatele samozřejmě těžší, a protože my nemáme vystřídání a někdy ten tlumočník na PAFu musel zvládnout třeba 20 filmů za sebou, tak to samozřejmě už dosahovalo určitých limitů co do energie a soustředění. Jako pomocná síla pro všechno začínal Robert na PAFu v roce 1991, jako tlumočník pak od roku 1995. V současné době ho ale jeho práce odvedla jinam. Přiznám se, že teď už 3 roky de facto netlumočím, teď už tlumočí Mariana, ale já už jen pouze občasně a rekreačně, ale na 40. ročník se určitě vrátím, i když třeba přetlumočit jeden jediný film. Nesmíme vám ale zůstat dlužní jméno vítěze letošního PAFu. Stal se jím belgický filmař Danny Van Bell, který získal cenu Grand Prix za dvoudílný snímek Zákon hladu, Bezobratlí a Obratlovci.